Takže tohle to ještě sklidím. Zasadím. Kdyby šel se rozmnožit krávy. To bych docela mohl. A cestou to vemu přes bednu. Odložím oko, neboli perlu. Už bych jich mohl mít 6. Jo. A ještě 6 a pak ještě 5. A proč tady nemám pec? Ten enchanták bych měl mít u té jeskyně, ale ještě je otázka, jestli to mít přímo v té jeskyni. Nebo jestli to mít nahoře. Je to teoreticky jedno. Když to budu mít nahoře a náhodou mi ty levely půjdou dobře, tak budu muset furt běhat nahoru, což je hodně blbý. Takže to by bylo lepší mít to rovnou dole. Abych nikam nemusel běhat. Jo, ale vyrobit to můžu rovnou a mít to vyrobený. A na to potřebuji knížku, jednu knížku klidně nevyrobím, protože nemám papír. Zatím na ten mám zaděláno. Tak. To vesele roste. A to vesele trošku sklidím. Mrkev, jo, kde jsem ji vzal? Asi ze zombíka. Když ji nepotřebuju, tak mi padne ze zombíka. Mrkev. Tohle už asi ani nebudu schraňovat. 4 semínka si nechám. Kaktus nepotřebuju, tohle nepotřebuju, voko nepotřebuju. Střelný prach nepotřebuju. 57 šípů. No. To rozkuchám dvě krávy akorát. To vyjíždí z ohrady. A to ještě nějaká nepřipravená. Ne. No málem jsem tady brzo, no. Je, zkušenost. Mám 3 políčka, když se beru zkušenost z porodu. Celý jedno políčko, to je docela to jde. Tak, tady nic. Takže já bych si šel se do toho podzemí, to se mi moc nechce. Tady trochu pokácím. A hele, co je tohleto tady? No, žádnou kůži. Že bych udělal dvojitou ohradu. Zatím je to dobrý. Ale poporostlo mi to. Je to zralý jedno a to je na prd. Je nějaký asymetrický. Tak. Takže co se děje tady? Tohle si vemu. Mohl bych dát vypálit něco, jestli tady mám, to mám v té druhé bedně železo. 23 kůží. No, to je dobrý. Proč tady mám dřevěný meč? To by mě zajímalo. Tyhle si můžu vzít, tím můžu ucpat nějaký děury trošku, přiucpat. No, tohle můžu odložit. Proč to nemám v sobě?
No, teďka se najím. Takže tady musím čekat, až to vyroste. Když budu na poušti, tak ono to neporoste. Kůží bych měl teoreticky už dost, takže teďka potřebuji papír, takže musím blbnout tam někde okolo těch bambusů. Bambus mám nějaký, nemám. Takže jdu tam. Až budu mít nějaký bambusy, tak z nich musím vyrobit papír. Jenže těch budu muset vyrobit hodně, ještě víc než kůží. Protože na jednu knížku potřebuju tři papíry. To se podívám, kolik prostě jich hodně vypěstuju a bude to. Zatím zadělám nějaký díry. Tím se zbavím nějakých kostek. Byla někde ta velká nedodělaná, to je tamhle. Tak bych to tady mohl srovnat, protože přes ty hrboly taky nevidím. Aspoň trochu. Kde ty kopce? Zde jsem postavil určitě Enderman. Tohle taky. A znám jeho rukopis. Mi dojde lopata. Co tohle? Šutry, jo. A pod ním láva někde. Co když takhle seknu? He, já to věděl. No, ale proč jsem to dělal? Proč jsem to dělal, když to teďka musím zadělat? To je písek a to mi nevystačí, tyhle ty šutráci divný. Nebo vystačí? Vystačí. To je více mu normální písek. No, tady zasypu tady ty bordely. Vám, ale nějak tak nějakým rychlejším způsobem, tak. Třeba takhle. Jeden, druhý, třetí. No, tak to mi stejně nevíde. Tady ten kopec bych mohl strhnout. Sakra, se to nějak rozrostlo. To už bylo skoro určitě vyrostlý a to vytrhnu s kořenem. Kolik mám? Dva. Potřebuji tři, abych zjistil, kolik se z toho udělá. Kam to tady můžu chodit takhle dokola pořád? Tak ještě. No, tam je další zase vyrost. Tady to skopnu. Ať je tady pořádná rovina. Na ty Endermany pořádně vidím. Už to zapadá. Zničím tu lopatu, no. Určitě nevíde, abych to tady dokopal, aspoň tady ten malý kousek. Ono mi to vyšlo. No,
vemu, co je tohle to tady? To vemu zase přes sklizeň. To má často tendenci padat do té vody. Tak, teď to vemu přes bednu. Přes krafťák. Tady to bych mohl taky skopnout. To vede až sem. No. A to tady srovnám, že to tady nepoznají. Tak. Ne, tohle ne. Takhle. Tři z toho jsou. Tak. Tohle si sloučím. Něco jsem chtěl. Rozbije se mi meč. Jo, lopatu jsem si chtěl vyrobit. Zase potřebuji železo na lopatu jedno. Endermenů pokračuje. Jako vždy. To nevypadá nadějně. Ale já ho najdu. A toho parchanta najdu. Nebeč. Zombíci. Enderman. Haha, takže já jim uteču jim. Nemám tady nějaký poblíž záchod? Nemám, to je škoda. Se musím stavit vlastní. Už mě ztratili? Jo. Tak hele, nejdřív se najím. Pak si vemu lepší meč rozhodně. Písek, ten je mi naprat. 11 šutrů, to mi zase nebude stačit. Já to věděl. Co? Teď přemýšlím, teď neruš. A mě tady ruší. Tak. Tak postavím. Zkrátka. On se tam zabíjí. Zabíjej se, dokud ti to nedovolím. Respektive, dokud ti to nepřikážu. Co teď? Ježíš, já mám maso v ruce a divím se, že mi to nejde. Tady zkoumá, co tady vyvádím. A já mám ještě hlínu. No, akorát. Zase tady mám vchod. Nevadí, já to zvládnu i s ním. Ne, tudy ne. No, on se stejně nemůže, i když tady mám vchod. Mě by vlastně stačila jenom... Jenom ta střecha by stačila. Bych to mohl značně zjednodušit, tuhle taktiku. Že pak bych zase nemusel stát úplně uprostřed a on by mě hned klepnul. A nic mi nedal, sakra. Žádnou perlu. Se samý zombíci. Co to je? Oni mi sem naskáčou na hlavu. A,
Co tady bylo za mě? Připraveno zapas na mě? Vlastně, všichni jsem děté. Jen tam spadnul a rozmás se. Ježíš Maria, nechte mě bejt chvíli. Tak, jste spokojený? Asi jako mu písek. Takhle to tady zadělám. Tak, konečně. 4 creeperové. To ne. Tak, Endermané, haló. Abych si mohl vzít ten druhý meč, abych ho taky dodělal. Tady na zombíkách, které jsou nebezpečný. Tak aspoň 2 creeperové, teda 2 Endermani, jo, tamhle. Za noc by tady mohli být. Tak se mi to líbí. A tamhle mám zrovna záchod. A druhý Enderman. Rozbi se meči, já už tě nechci. Tak se mi to líbí. Já jdu do záchodu. Musí druhý meč. A mě Endermane neutíkej. Nemys mi. Ten široký zbytečně. Tak a teď pojď. Zombíci mě tady otravujou. Kulový. Nechte mě taky na pokoji. Konečně. Pojď. Co tam blbne? Rozumíš tomu, co ti tady koukám? Ne, ono to z nich prostě nepadne. Kosím jednoho Endermana za druhým a nic. Nic a nic. Hele, ten má nějaký hezký brnění, třeba mi z něj vypadne. O, to je asi kůžový. To není moc hezký. Jo, a padlo. Kráty mi to na nic. Ne, Ach jo. Kdyby tady byla spáky tvrdo, že by nedělali ty díry tak snadno. To ucpávání mě vážně nebaví. Si tamhle proto. Pro bambusy. A okamžitě jdu něco enchantit.
měl ten meč s lootingem. Tady byla paráda. Tak ještě se radši tady podívám. A nemám hlavu ani nohy. Blbnu tady. Si něco nepotřebuji cestou dolů. Železo si vypálím. Vyrobím si kožená tunika. To asi ani nechci. No, tak může to tady dělat bordel. Vemu si všechny tyhle. Diamanty asi si nevemu. Zatím ne. Tak. Já jsem chtěl boty. Potom jsem chtěl helmu. A meč se taky bude hodit. No, vrátím tam železo. Tady si dám toto a jdu. Zalezu si dolů. Ještě bych mohl ty spawnery propojit. By bylo maso teprv. Že to nevím. Aspoň jednu perlu jsem mohl vykřesat, no, mám kulový. Jo, ale s tím lootingem to by mohlo být trošku lepší a nemusel bych tady 50 nocí lovit. Jo, takže teď bych měl jako hlavní věc. Jedno tady vyrostlo, až jsem tady nebyl, no. Tak, co pak tady máme? Tady nic, sem hodím tohle. Nějaký ty knížky vyrobit, knihovny. To můžu stejně udělat dole. Musí tam kůže, nebo nevemu. Když sebou tahám ty obsidiány, jak se umí kůže. No, jinak všechno ostatní tam najdu, když tak. Krumpáč mám schovaný, budu používat tenhle hnusnej. Rozmnožit bych je mohl, i když mám málo věcí. Tohle tam nepotřebuju. Rozmnožit, no, vyrostlo mi tady něco. Moc ne. Teď jsem to zahodil, co se budu potřebovat. No, takže rozmnožím 4. 1, 2, 3, 4, tak. A jdu. Si najdu svojí, tyjo, to je vchod, tohleto, jako jiný nápadnej. Takže tudy. A tudy. Mě to zase chtělo zblbnout. Tohle mě tady rozčiluje. Kostlivcová místnost, tohle nějaký rozčiluje. Tohle taky. Tohle. A tohle. Tady ty dvě taky. Tak jdu sem. Sem. Tady je ta voda. Tady už bych to měl vidět. A tady jsem to nějak složitě obcházel a přitom stačilo jít. Idiot.
neřekne. To je nějaká tma nebo co, že se tady jeví. Tam nemůže přijít klidně. Radši jdu. Tak tudy. Diamanty na mě čekají. Krafťák. To je dobrý, já tady nemám ukazatel. Radši si vemu do ruky meč. Tady musím ještě někam dolů. Tudy ne, tady jsem kopal ten. Tady jsou doly, to je blbost. No tam netrefím. Pomoc. Jaký blbost. Ale není. To je dokonce správná cesta. Takový dojem. Když jsem to našel teď, tak to najdu i potom, ale pak si to musím označit. Otázka ještě je, jestli to opravdu je správná cesta. Protože tohle je do tohohle centra, jo, tamhle. Ale jsem nebyl. Takhle tudy. Nám to nejde. Už mám zase hlad. Jo, tady už to začíná schodovatět. Tak. Jo. A tady zalezu. Jasně. Pak tady máme nějaký šutry, ty si vemu. Vyměním to za štěrk. Semínka se můžu přidat. Tak, a tady bych měl vyrobit krafťák. Krftící bednu. Jenže na to potřebuji dva diamanty, který jsem si samozřejmě nevzal. Což mi nějak tak nevadí, protože... Já stejně budu potřebovat těch hodně beden. A tady na to nemám místo. To jenom se tady nějak zvětšit. Krát se mi tady nehodí tato cesta. Támhle bych to mohl prokopat, jo. Takže tady kopat můžu. Je tady si dělám nějakou kraftírnu. Si takhle nechám. Pojedu tudy, to potřebuje široký. Kolik to potřebuje široký? To hned zjistím. Že takhle budou tři bedny, takže 3, 4, 5 široký by to mělo být creeper. A skeleton. Zatím to udělám takhle. Co mi to tady kazej? Vede to někam. No hlavně jsem tam byl, to bude asi ta slepá cesta. A co je tohleto tady? Aspoň, že to nikam nevede. Tak a jak to je tady? No, tady je chodba. Takhle. Tak tady bych to mohl vyřešit.
si to ještě zvýším, ten strop. Všude. Protože takovýhle nízký stropy, to mě brousí hlavu. Teď je pryč. Tam zatím napadá milion skeletonů, což je dobře. Jenom doufám, že se nebudou, že nebudou mizet. Zase to by bylo škoda. Tak. Takže tady to ještě zvětším. Docela dost velká místnost. A když to tady vykopu, a jenom tady to takhle zadělám, tak to bude hezčí. Tak. 1, 2, 3, 4, 5. Takže ještě jednu. No tohle je na prd. Taky na prd. Sakra. Je ze všech stran na prd. Prostě potřebuji ještě jednu takhle. Jednu kostku do strany. Aha, ono se mi to tam rovnou takhle odspé, takže je to v pohodě. Co je? Svítím. Tohle bych mohl taky vzít. I ten vršek trošku zadělat, to je zbytečný. Aby to tady takhle bylo. No. Mám celkem ucházející křivou místnost. Což mi nevadí. Ale snad se to sem vejde. Tady by to ještě nešlo jako ukopnout. Ať to tady mám pořádně. By neřekli, že jsem jim vzal světlo. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Tenhle rantl se mi tady taky nelíbí, no jak to vypadá zvenku. No jdu se podívat za skeletonama, co tam dělá, jestli mizej nebo nemizej. Tohle to vždycky zhasne, když odejdu. Zjistím, kolik jich tady je. F3. E, to jsou ty entity. 19 ze 100. Ne, nezabíjte se. To ono, nevím. To uvidím, až tam žádnej nebude. No, moc jich tam nebylo. F3. No. Pořád je tam kulový. Tak to E to nebude ono.
Jsou asi moc nízko a zabíjejí se nebo něco takového. Mizej. Každopádně, já bych se chtěl podívat, když oni mě se můžou zabít, 42 levelů, sakra, to je blbý. Kolik budu mít papíru? 33. Kolik udělám knížek? 11. Tak se tady můžu zatím připravit. No, nemůžu. Knížky nechci samotný. Já potřebuju prkna a knížky. No, tři knihovny, no, to je hodně teda. Tak. A to můžu dát až na konec vlastně. Místo úplně a tady bych si mu dát kovadlinu nebo něco. A nebo možná oni se nějaký zabíjejí, možná kdo ví, co tam dělají. Dát stupínek ještě. Ale to nevypadá, že by umírali. No, uvidíme. Zaslo to. No, on to zasne. Tři knihovny. To je málo. No, to na to padlo. Padly všechny papíry. Zdá se, že jo. Tohle si můžu vzít. Vyměním to. No a půjdu asi zase nahoru.